Znám všech vězňů. Quisiéramos contar con su firma, presidente. A vlastně sbírají podpisy lidí, kteří vlastně to podporují to propuštění. Vlastně. My o tom budeme trošku jako ta společná starost, budeme něco v tom vydávat, ale přesto to samozřejmě nic nebrání, abych to podepsal. Ta společná starost je prostě skupina lidí z různých tempor, kterým tohle téma tak chtějí vydat prostě prohlášení. To je už samozřejmě nebrání tomu, aby prostě přiznávali. To je víc lidí, že jako dává. Gracias. Carlos. ¿Me puedes traducir? Quisiera ponerle el símbolo de la